Takže ahoj, vítáme vás u dalšího dílu a dneska tady bude Water Challenge a dneska tady se mnou bude Jessica. Ahoj. Dneska budeme teda natáčet Water Challenge, nebo jak se tomu fakt říká. To je to, máte prostě pití, vodu čistou nebo něco takového. Napijete se a musíte si říct slovo a nebo nějakou písničku. My teda možná dneska budeme říkat písničky jakoby pár, anebo slova. Ne, dneska budeme říkat si slova. Ale ještě pár písniček, takže slova. Takže no, písničky. Pár. Tak jo, tak můžeme na tom. Začínám, ty jsi už začínala. Je to slovo. Znám to. Kořítko. Začíná to na krvi. Kořítko. Ko je to určitě. Když ti to ještě znázorňuju. Fojky. Máš to sama vy? Je to na k o ko. Konice. Ježiši, ty snad. Určitě. Ty máš co mluvit. Říkáš nějaký cigánský slovo, to bylo to kabo. Konici! Hoši. Hodiny. Jakuba. Začíná to na ježo. Nechal tady.
Ježiši, se udus. Jo, se. Panenka skákala. Polkni trošku. Kokén? Co? Ještě to ještě vyjádřu. No, fakt já nerozumím. Zločin! Tak fakt nerozumím. Tu kabel. Kabel. Ryba. A já už jsem potom co krumplo. Skype. Skype, ježiši. Pana. Ryba. Českrum. Kekrum. Pokok. Kepi. Flavi. Kepi. Kepr. Kapra piqué. Quack, quack. Ještě jednou. Tygr. Krokodýl. Krokodýl. Tu kabel. Nezáš počku. Nezáš počku. Chlup. Stěna. Salát. Aha, no. Kdo napadne salát? No, já si jde udělat pitný. A poslouchej. Jessica. Jaké se díka za? Tohle. Tohle. Čeština. No, pohoj. Ty čo ne? Ty jsi prasa. Ty máš se mluvit. Víš, pojínku, úplně se skrkáš. Uuuuh.
tady si, pardon, že hejbeme s kamerou. Protože tady ta... Kdo se rožeskou? 10 minut trvá video. Nevím, řekni to. Co to bylo? Já moje vlasy byly. Krkonoše! Nevím co. Břežicha. A víš no. Ještě jednou. Vlastně se jednou. Bože. Krkonoše. A to už asi bude stačit, nám došlo pití. A chodit se nám to mi nelíbilo. A víte, co máte? Víte, co máte když tak dělat? Lajky, odebírat, komenty. Komenty. A tak jo, tak zatím se s váma rozloučíme a čauky. Bye bye.